Vítejte v zóně 13. Tady končí realita, jak ji znáte, a začíná prostor, kde ticho šeptá a stíny mají paměť. V každé epizodě se vydáme tam, kde fakta ztrácejí tvar, kde přetrvávají záhady, které nikdo nevysvětlil, a kde minulost nikdy úplně neskončila. Jmenuji se Freddy a zvu vás na cestu tajemnými kouty světa, k opuštěným místům, neklidným duším a příběhům, které přežívají v šeru zapomnění. Otevřete mysl, protože právě vstupujete do zóny 13. Zdravím vás, dámy a pánové. Vítám vás u třetího dílu, třetí epizody mého podcastu Zóna 13. Moc se omlouvám, tak mi to trvalo dost dlouho, je to 2 měsíce zpátky, co jsem vydal poslední epizodu. Bohužel bylo toho hodně, ale už jsem zpátky a připravoval jsem se i dlouho, jsem se připravoval s novou epizodou a jsme tady. Dneska to asi toho dost rozebereme, mám toho dost před sebou, takže abych uvedl na pravou míru, už to můžete přečíst z názvu epizody a půjdeme se podívat do severní Ameriky, konkrétně na Apalacké pohoří. Dámy a pánové, Apalacké pohoří je strašně starý. Je to hrozně starý. Datuje se to, že vznikl přibližně asi před 300 až 400 miliony let. Jo, což ještě byla Pangea, že byl velký jeden kontinent. Pohoří měří cirka přes 2600 kilometrů, což je neuvěřitelná délka, a široký přes 300 kilometrů, což je brutálně jako. No, o co nám dneska půjde? My se dneska řekneme něco o těch horách, řekneme si nějaký pravidla místních obyvatel, co tam doteďka žijí. Povíme si něco o různých legendách, příbězích, co se tam kolují, ale zároveň půjdeme na to i ze skeptického hlediska, aby to nebylo jako, že ne, tam jsou jen duchové a tak dále. Ne. Podíváme se i, co by to mohlo teoreticky být za věmy, že by to třeba nemuselo být konkrétně tam nějaká, že by tam nemusel být nějaký duch bez tváře, ale nevím, třeba Fredka. Blbost, ale dobře. No. A Apalacké pohoří, místo staré jako sama země. Lidé tu mizí beze stopy, les šumí neznámým jazykem a někdy máš pocit, že tě něco sleduje. A dneska si posvítíme na nejzáhadnější region severní, východní, tak dále Ameriky. No, je to na východě, je to vlastně, táhne se to vlastně od Alabamy až po Kanadu, jo, takže to je jakože je to hodně velký. Samozřejmě na Instagramu Zóny 13, pokud nesleduješ, tak utíky tam, tak budete mít i fotku té Pangei, i nové fotky, která vlastně teďka je aktuální, jak to Apalacké pohoří tam stále je. Toto pohoří je plné hlubokých lesů, jeskyní, osamocených chat a oblastí bez signálu, což by mohla být jedna z věcí, která by třeba mohla tady to ovlivňovat hodně. A název Apalacké pohoří tak je odvozen od indiánského kmene Apalachiů, kteří tam žili. Teďka jsem dement, protože jsem to nezjistil. No, tak, jsme zjistili. Stále tam nějací původní obyvatelé žijí. Nejvyšší bod je Mount Mitchell, který má nadmořskou výšku 2037 metrů nad mořem.
No, to jsou nějaké základní informace, které jsme si tak rozebrali. Ty základní, pak se chceme dostat k těm legendám a tak dále. Pokud chcete vědět ještě jakoby rozmanitější informace o těch horách, doporučím youtubera Tadease, který má hodně dopodrobna. Já se chci věnovat tady těm úkazům, legendám, folklorům a tak dále. V horách mají obyvatelé i pravidla, která si momentálně představíme, než půjdeme na ty temné legendy a případy. Takže první pravidlo. Pokud něco slyšíte, nic jste neslyšeli. Mohl by vás to stát život. Můžete slyšet zvířata, zajíce, jak šustí v křoví, nebo taky lidský křik, ale ve skutečnosti je to něco mnohem temnějšího než člověk v nesnázích. Malé děti učí, že pokud slyší volat z lesa jejich jméno a slyší hlas své matky, tak je to asi pravděpodobně mimik a nemají tam chodit. Ale o něm si řekneme až potom. Druhé pravidlo. Pokud jste něco viděli, nic jste neviděli. Podobně jako u zvuku, tak jsou to podobné úkazy a tyhle úkazy údajně nechcete vidět. Jsou to stvoření z jiných dimenzí a zkouší vás. Lidi taky mluvili o různých kryptidech, co chodí na zadních a pozadních. A podle místních máte jít rychlejší chůzí k nejbližší civilizaci, ale rozhodně neutíkat, protože když vás uvidí, jak běžíte, tak je to, jak když po vás vidí lev, vidí vás prostě jako kořist. Takže po vás nějaké půjde. Třetí pravidlo, a to nejdůležitější, nikdy se nezdržujte venku po setmění. Noc většinou patří duchům a různým strašidlům a na tomto místě to platí dvojnásob. Mezi setměním a úsvitem jsou zde stvoření, se kterými do kontaktu opravdu přijít nechcete. Nedívejte se do stromů. Můžete se dívat letmu do stromů po jejich korunách, ale nikdy ne na úroveň očí do výšky 2 až 3 metrů mezi kmeny. Nikdy nevíte, kdo nebo co vám oční kontakt opětuje a stejně jako každý predátor, oční kontakt ho může jen vyprovokovat. A proč taková pravidla? No, mimochodem já jsem teda četl ještě o jednom pravidle, nebo se nám říká na TikToku a tak dále, že musíte každou noc srolovat ty žaluzie, nebo dát ty závěsy, protože se vám tam může někdo dívat a může vás potom sejmout cokoliv. No, a proč taková pravidla? Místní se bojí mimiků, skinwalkerů, což je bytost, která se umí ze své podivné humanoidní formy proměnit na zvířata, bytosti, které vám nechce ublížit fyzicky, ale psychicky. Rádi děsí lidi k smrti a umí napodobit zvuky zvířat, lidí, ale i dětí. Z čeho mají místní největší strach, tak je bytost známá jako Wendigo. Predátora s neukojitelným hladem po lidské mase, které vás neuloví a sní, ale sní vás z půlky a nechá vás ještě chvíli žít k pozdější konzumaci. Tak, a teď se vrhneme na jedno z nejznámějších případů zmizení v Apalačských horách. Tajemné zmizení Denise Martina. Lokalita Spencefield, Great Smoky Mountains, Tennessee. Datum 14. června 1969. Oběť Dennis Lloyd Martin, 6 let. No, kdo byl Dennis Martin? Dennis byl obyčejný 6letý kluk z Knoxville v Tennessee. Spolu se svým otcem, starším bratrem a dědečkem vyrazili na tradiční otcovsko-synovský víkend do národního parku Great Smoky Mountains. Dennis byl klidný, zdrženlivý chlapec a podle rodiny dobře vychovaný a zvyklý na turistiku. Zrovna byl den otců, sobota 14. června 69.
a rodina se zastavila na Spencefield horské louce obklopenou lesy. Dennis si hrál s ostatními dětmi, a se svým bratrem a 2 chlapci z jiné rodiny. Děti se domluvili, že nedospělé vybavnou z keřů. A dítě se mělo schovat a pak společně vyskočit. No a Dennis odešel směrem k lesu. A už ho nikdo nikdy neviděl. Dennisův otec Bill okamžitě začal pátrat v okolním lese a běžel více než 3 kilometry do tábora a Rangers, aby zalarmoval pomoc. Rozjelo se největší pátrací akce v historii Národního parku USA, zahrnující přes 1400 lidí, Rangers, vojáci, skauti, dobrovolníci, helikoptéry, koně, psy. Systematické prohledávání oblasti po vrstvách. Nepodařilo se najít žádnou stopu, ani oblečení, ani otisky, ani rozbitý keř, vůbec nic. Pátrací psy několikrát ztratili stopu, jako by chlapec zmizel ze zemského povrchu. Vojenská jednotka Green Berets se objevila v oblasti bez vysvětlení, odděleně od oficiálního pátrání. Někteří tvrdí, že měli vlastní důvod být tam, ale to nebylo nikdy potvrzeno. Svědek, turista jménem Harold Kay, a jeho syn nahlásili asi 5 kilometrů od místa zmizení, že zahledli divného chlapa, špinavého s něčím přehozeným přes rameno, který se skrýval mezi stromy, a bylo to asi hodinu po zmizení. Důležité detaily. Dennis měl na sobě jasně červené tričko, což by mělo být v zelení snadno viditelný, že jo. Počasí se druhý den prudce zhoršilo, byl tam silný déšť a vítr, který mohl zničit případné stopy. A i přesto, že záchranáři se shodli, měli ho najít a nenašli vůbec nic. Možná vysvětlení, jo? Útok divokého zvířete. Teoreticky by mohl být napaden medvědem nebo pumou, ale nebyla nalezena žádná krev, chlupy ani známky zápasu. Druhá teorie, únos člověkem. V souladu s výpovědí Harolda Kaye je to možný, ale jak by zase únos se prošel nepozorovaně oblasti plnou lidí a těma rangersama, že jo. Třetí, ztratil se a zemřel. Někteří tvrdí, že by mohl rychle ztratit a spadnout do rokle, jeskyně nebo někam do nějaké štěrbiny. Ale oblast byla pročesána jakože do posledního metru, včetně vrtulníku a termokamer. Což je taky divný. Jako mohla tam být nějaká skulina, která jako nějaké jeskyně a jo, nevím, kde všude byli ty záchranáři. Tak, mám tady paranormální teorii. Unesen nadpřirozenou silou portál, nějakým mimikem nebo něco z lesa. Vyvoláno tím, jak rychle bez stopy zmizel navzdory masivnímu pátrání. Ale to je samozřejmě neoficiální teorie, samozřejmě. Je to neoficiální, nebereme to jako oficiální. No, aby jsem to tak zhrnul. Dennis Martin byl 6letý chlapec, který se ztratil na vteřinu svým rodičům a už se nikdy nenašel. Přes 14 lidí ho hledalo dny a týdny, včetně vojáků, psů a vrtulníků. Přesto nezůstala ani jediná stopa. Co se stalo? Byl unesen, zabit nebo se dotkl něčeho, co tam v apalackých lesích číhá už dávno? To je otázka, na kterou nikdo už nikdy nedal odpověď. Samozřejmě já si myslím, že tam jako byly tam i nějací vrazy. Určitě si myslím, že tam byly nějací sériové vrazy, takový, to je obrovský les, máš tam možnosti. Jo, kdybych byl sériový vrah a měl možnost být v těchto horách, ty kokos, neváhám ani vteřinu a vraždím tam. Tohle prosím berte s nadsázkou, nejsem vrah. No a my pokračujeme na podivné bytosti a lesní entity. Lidé bez tváří.
Popis: postava podobná člověku, ale bez obličeje. Mrazivý pocit nesprávnosti. Pravděpodobně jde o folklor, který se předává z generace na generaci, ale co když tam opravdu něco je? Něco, co tě sleduje a ty nevíš, že to jde za tebou. A pak? BAF! Ne, pardon, to jsem mluvil, to byl blbý. Jestli máte sluchátko, tak se moc omlouvám. Váš problém. Miluji vás. Pokračujeme dále. Objevují se daleko od civilizace, většinou v noci nebo za šera. Někteří svědci tvrdí, že je tyto bytosti jen pozorovali z dálky, jiní popisují, že se blížili bez slova a pomalu a tiše. V některých případech se prý ztráceli, když mal někdo zamířil světlem nebo se k ním přiblížil. A pocity, které jim popisují, jsou extrémní úzkost, panika, ztráta rovnováhy, zapažení do prázdna. No, tak. Já bych se podíval na tu skeptickou stránku. Hele, já věřím v paranormálno, věřím v tady ty věci. Jo, ale musíme být i trochu skeptičtí samozřejmě, protože všechno to může být pareidolie. Jo, což je takový jev, kdy lidský mozek má tendenci si doplňovat obličeje, když tam žádné nejsou, a pokud vlastně vidíš postavu ve tmě nebo v mlze, můžeš si vymyslet, že nemá obličej, protože ho prostě nevidíš jasně. Jo, je to takový jev, anebo třeba může vidět třeba strom, který je nějaký divnej, jo, nebo můžeš tam vidět cokoliv. Jo, můžeš vidět třeba keř, který vypadá jak člověk a ty prostě řekneš OK, tak tam někdo je. Jo, mozek má tendenci něco doplňovat, aby jako kdyby ti dal něco logický, nějaký logický vysvětlení. Ty nemůžeš říct prostě, ty vole, tam něco je. On řekne, tam je člověk, bacha, nebo je tam duch, protože ty víš, že jsi někde, kde víš, že tam něco je. Hele, třeba Branišák, jo, Braničevský les. Kdyby si neznal ty legendy, co jsme všechno děli, a šel si tam projít a řekneš, les, ale ty to znáš, až tam v noci. Ty se doplňuješ. Jo, tak to prostě je. Jo, to je ta pareidolie. Další může být maskování nebo halucinovaní lidé. Mohou to být vlastně skuteční lidé se zakrytým obličejem. Jo, například tuláci, šílencňáci, jo, nejhůř, jo, nebo jako tak různě. Jako může být prostě jenom člověk, že prostě je tma a ty prostě nevíš obličej. No a v extrémním stresu, vyčerpání nebo po požití halucinogenů, no, tak to už jsme úplně v háji. Halucinogeny můžou být jakože neúmyslně použitý, že jo, jako třeba nevím, třeba z kontaminované vody, nebo plísní a tak dále. No tak může mít člověk jako kdyby nějaký vizuální zkreslení. A někdy lidé tyto postavy vlastně popisují ve stanu těsně po probuzení, což je klasický případ spánkové paralýzy, kdy mozek sní, ale tělo ještě vzhůru. Jestli jste někdo zažil spánkovou paralýzu, napište do komentářů nebo napište svůj zážitek. Třeba příště může být třeba o tomhle nějaký podcast. Jako sny a tohle všechno, to je kapitola sám o sobě, o tom se teďka nebudeme vůbec bavit. Pokud budete chtít, můžeme udělat podcast o snech příště. Budu moc rád, protože tohle je taky velký téma. No a v takovém stavu jsou běžně právě postavy bez tváře nebo s tmavou hlavou. No a nebo je tady taková jedna forma, že může jít o internetovou sugestci a vliv popkultury. Faceless beings se hojně objevují ve filmech, hororech a hrách. Jo, například třeba Slenderman, No Face, jo, a různé SCP entity. Jo, kdo nevíc SCP, tak se podívejte na kanál Pixelers, mají tam hodně. Doporučuju. A pokud vlastně máš tenhle obraz už v hlavě, tak mozek může použít jako výplň ve stresové situaci.
Jo, je to prostě úplně normální stav. Dále jsou tady ty mimici, už již zmínění, tak se na ně podíváme na mimiky. Mimici napodobují lidský hlas. Často volají o pomoc, například pomoc, nebo pojď sem. Come on. Nebo to je většinou je to jako by ve stylu jako, že to nemá žádný jako kdyby, buď to napodobí něčí hlas, anebo je to takový jako, že úplně jako, že je to bez emoce, že je to come on, help me. Jo, anebo to může napodobit právě, že třeba něčí hlas, jo, rodičů, jo, nebo přímo tvůj, jo, je to možný. No, ale tón je zvláštně plochý, nelidský, jako když někdo jen opakuje slova bez pochopení významu. No, to je to, come on, help me. Jo, prostě, že to nemá žádnou intonaci. Mohu připomenout člověka, který ale divně chodí, má špatné pohyby, zvláštní proporce nebo se objevuje na nemožných místech. Často napodobují známé osoby, třeba příbuzné, kamarády, ale tvář nebo hlas nesedí. Jo, jako mimik, jo, je to jako napodobitel, jo, dá se říct, prostě napodobitel. Známe mimy, že jo, ty herce, jo, mim, jo, co dělá takový, snaží si být jak ty. Třeba short film od teďka jsem vzpomenu na ten YouTube kanál, ale horror short film jmenuje se Mim, tak mají 3 díly, je to krásný, jako fakt jakože napodobení na krásný toho Mimika, doporučuji. Já si možná se časem vzpomenu. A vyskytují se v hlubokých lesích, kde nikdo nemá být. No, zase jako nemá nikdo být, jo, může se být někdo dělat prdel. Ale podíváme se na skeptické vysvětlení, jak by to mohlo být. Zase jde opět o kombinaci strachu, sugestce a zvukových iluzí. Jo. Zvukové halucinace jsou běžný u vyčerpaných lidí nebo vystrašených lidí, kteří jsou dlouho sami v lese. A mnohé hlasy mohou být ozvěny nebo zkreslené zvuky zvířat, například rys nebo liška. Jo, paviáni mají zvláštní, ale to nám se dělá pavián, jako jo, ale víš co, jako jo, že to takový, jo, že to taky hodně napodobují. A napodobují ty chování zvířat, například třeba špačci nebo vrány, nebo papoušci. Jo, vrána by tam možná mohla žít, to nevím, ale jestli jste neviděl video, kde vrána mluví, jo, vrána. Jo, pojďte na YouTube, jo, prostě jako kdyby fakt vrána mluví. Jo, prostě jako je to brutální. Prostě například Raven Talking jako, a oni fakt mluví jako lidsky, hodně lidsky. No a intentová síla samozřejmě, že jo, čím víc lidí něco čte a opakuje to, tím více zdá, že to je to pravda. Pak slyší a vidí to, co jako kdyby čekají. Další entitou je flétňák. Flétňák je tajemná bytost nebo člověk, který se ozývá pískáním nebo hraním na flétnu hluboko v horách. Často v noci lidé, kteří ho údajně slyšeli, popisují, že čím blíž je zvuk pískání, tím dál se zdá být postava, která ho vydává. A naopak. Jo, takže to znamená, že čím blíž se to pískání přibližuje, tím ta postava je dál a obráceně. Tohle zvláštní pravidlo je opakovaně uváděno jako zlověstný signál, že pozoruje. Mnoho lidí spojuje tuto entitu se zmizením turistů a podivnými zjeveními v lesích, často ve spojení s pocity neklidu, ztráta orientace nebo náhlých změn v prostředí. V některých verzích jde o ducha, jindy o zlověstného tvora z jiné dimenze, případně o symbol varování. Jako kdyby nikdy nechoď do lesa po setnění, to je pravidlo číslo 3.
Apalacké hory jsou oblast plná domorodých mýtů, strašidelných příběhů a nevysvětlitelných jevů. No, jo, to slovo, jo, nevysvětlitelné. Mnohé z těchto legend čerpají z původních indiánských tradic a z izolovaného způsobu života v horách. No a Flétňák má podobnou auru jako třeba Skinwalker, Wendigo nebo Slenderman, což je tajemná postava, která se skrývá ve stínech a je těžko popsatelná. No a ze skeptického pohledu to může být jako kdyby vysvětleno jako kombinace přirozených zvuků zvířat nebo lidí, akustických iluzí způsobených členitým terénem, psychologických jevů, jako je strach, sugestce nebo pareidolie, a vlivu internetu, který šíří legendy a posiluje očekávání, takže si člověk v odlehlé přírodě snadno domyslí postavu nebo zvuk, který se ve skutečnosti nevychází z ničeho nadpřirozeného. Další záhadou v Apalackých horách se mluví často o fenoménu zvaném missing time, tedy o pocitu, že během pobytu v lese najednou zmizí kus času, který si člověk nedokáže vysvětlit. Někteří lidé tvrdí, že zavřeli oči na chvíli a když je otevřeli, byli na úplně jiném místě, aniž by si pamatovali, jak se tam dostali. A jiní zase mluví o výpadcích paměti na celé hodiny nebo dokonce dny, kdy si nejsou schopni vybavit, co se stalo. Často se stává, že se objevují zprávy o zastavení nebo divném chodu hodinek a dalších přístrojů, což někteří spojují s magnetickými anomáliemi v této oblasti. V některých případech lidé popisují, že po setkání s neznámými postavami či podivnými jevy si nepamatují část času nebo mají pocit, že čas zmizel. No, jak by to mohlo být vysvětleno? Z hlediska vědy jde především o kombinaci psychologických a fyzických faktorů. Stres, únava, dezorientace v náročném terénu, které mohou způsobit, že člověk ztratí orientaci v čase i prostoru, nebo třeba mikrospánek a krátkodobé výpadky vědomí vedou k pocitu, že čas jako kdyby v úzkách zmizel. Trauma a psychický šok často způsobuje výpadky paměti a magnetická anomálie mohou ovlivnit funkčnost hodinek či GPS, což umocňuje dojem, že čas nefunguje normálně. A děti a někteří dospělí mají obecně horší schopnost přesně vnímat a odhadovat čas. Jo. Takže jako kdyby je to možný, ale zase. No, každopádně. Apalacké hory jsou jako brána do světa, kde se minulost prolíná s přítomností a kde se hranice mezi skutečností a pověstmi stírá. Z folklorního pohledu jsou to místa, kde duchové šeptají do větru, kde flétňáci volají z temnoty a kde čas může ztratit svůj smysl. Staré legendy o tvorech bez tváře a ztracených duších varují každého, kdo se odváží vstoupit do těchto hlubokých lesů. Varují před tím, co nelze vidět, ale co může změnit váš osud. Na druhé straně však skeptická mysl hledá světlo rozumu a v temnotě záhad. Vysvětlení v podobě únavy, dezorientace, psychického šoku a přírodních jevů ukazují, že lidská mysl je zranitelná a snadno klame sama sebe, když čelí neznámému. Magnetická anomálie, ztráty paměti či pocit zmizelého času jsou pravděpodobně odrazem složitých interakcí mezi tělem, myslí a drsnou přírodou. Ale právě v tomto napětí mezi legendou a vědou, mezi strachem a poznáním, Apalacké hory žijí svou vlastní temnou magii. Místo, které láká a zároveň děsí, kde každý šepot může být pravdou a každé ticho skrývá víc, než bychom si kdy dovedli představit.
Já vám děkuju moc za poslechnutí tohoto podcastu. Doufám, že se vám líbil. A napište mi do komentáře, o čem byste chtěli podcast příště. Já už se budu snažit dělat podcast častěji, slibuju, Český skautský. A případně mi můžete na e-mail poslat vaše příběhy s paranormálníma jevama, nebo to, co se vám třeba stalo záhadného, nebo i co bylo třeba záhadný a pak se to třeba vysvětlilo, to je v pořádku. A já bych udělal třeba další díl o vašich příbězích. Tak mějte krásně, já pustím outro a zatím ahoj. Tohle byla další návštěva Zóny 13. Místa, kde hranice mezi skutečností a neznámém mizí a otázky zůstávají viset ve vzduchu. Díky, že jsi doposlouchal až sem a budu rád za tvoji podporu ve formě odběru a komentáře. A pamatuj, některé věci čekají, až je znovu někdo objeví, ale nevždy je bezpečné je hledat. Zůstaň ve střehu. Zóna 13 se nikdy úplně nezavírá.